Čau, dneska je pondělí 4.1. a zase začala distanční výuka. Já už mám teda první hodinu za sebou, teďka bude další, bude to účetnictví, takže já se jdu na to trošku připravit, protože není to úplně předmět, ve kterém bych válel, takže asi tak. Nejdřív si ale dám něco na jídlo, protože to je přednější, takže jdeme na to. Jinak dneska mi i dorazila karta do mého nového foťáku, co jsem dostal na Vánoce, což se fakt hodí, protože zrovna dneska jsem měl v plánu fotit a právě i něco natáčet, takže právě už konečně můžu zkusit natočit i něco na ten nový foťák, jo, a rouška klasicky, no prostě, tak. Dobrý den. Dneska už teda nebudu mít žádné hodiny a já jdu k babičce na oběd. Tak, já jsem teďka v obýváku, půjdu fotit, ale ještě předtím si dám menší diskošku. Ne, jsem to nestih. Proč je na většině foťáků jenom 10 vteřin? Jak to má člověk stihnout? Hop, tak, ne. Krum nedrží. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Jsem zrovna mluvil s váma. Já se fotím a mluvím s váma. Prostě zároveň, to nejde takhle. Tak já už mám teda fotku vyfocenou. Zkusil jsem aj ještě natočit jedno video na YouTube s tím novým foťákem, právě se s ním učím. A budu to video muset přetočit, protože tam je úplně potichu zvuk, takže to budu muset ještě trošku vychytat. A ještě bych možná dneska chtěl stihnout natočit video na IGTV. Jeden takový menší projekt, co máme v plánu s Aničkou z Instagramového účtu Knihořádky. Já vám to zatím teda neřeknu. Nechápu proč, protože stejně jak vy na tohle to koukáte, tak ten projekt už dávno, nebo jako v úvozovkách projekt, už běží, takže tak no. Jinak, jak jsem točil ten vlog z té karantény, tak jsem vám tam ukazoval moji novou závislost na kofole. Ta teda pořád jako trvá, jo? Tam mám další flašku kofoly. A objevil jsem asi novou závislost a to jsou sušené banány. Mňam. Banana chips, nejlepší věc. Tak já jdu teďka ještě natočit něco na IGTV, takovej náš společný projekt, co máme s Aničkou z Instagramového účtu Knihořádky. A já vám neřeknu, o co jde. I když během toho, co vy na to teďka koukáte, tak ten projekt už běží. Ale to je jedno, stejně vám to neřeknu. Takže pokud chcete vědět, o co jde, tak nás můžete sledovat na Instagram. Čau, je 13. ledna a já právě dostříhávám tento vlog. Všiml jsem si během toho, co to stříhám, že jsem nenatočil konec, takže vám ho natáčím teďka. Doufám, že se vám vlog líbil, je to takovej kratší vlog, tak snad vám to nevadí. Upřímně mě ty vlogy dost baví, takže možná je budu natáčet více, ale to se taky bude odvíjet od toho, jak to bude s tou školou. Takže to je asi ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo a u dalšího zase někdy. Čau.